Zdraví šikovnej kutil. V dnešním videu řeknu všem videoamatérům, proč si nepořizovat kamerový jeřáb. Ten důvod je úplně jednoduchý. Musíš na akcích být jako první. Kameramani, ty přijedou až večír, těsně před koncertem. Fotografové, ty přijedou se svým foťáčkem přes rameno až během koncertu. Ty musíš vyložit, přeparkovat, postavit. Takže jestli někdo z vás uvažuje, že si kamerový jeřáb koupí, tak na to hodně rychle zapomeňte.